Ahoj lidi, vítám vás Mionail u hry Empires of the Underground. Hra je v Early Accessu, což znamená, že ještě není úplně hotová, zatím je to opravdu začátek, ale i tak je tam opravdu s tím sranda. Dost hodin už jsem na tom nahrál, dost hodin jsem s tím strávil a pořád mě to baví, tak jsem se rozhodl, že vám to tady předvedu, ukážu, co to vlastně vůbec je. Jsou to mravenci, co si budeme nalhávat, jo? Je tady nějaká laboratoř, což je typický prostě formikárium neboli mraveniště. Mimochodem v téhle hře to znamená kampaně. Pak je tady nějaký mikroskop, zkumavky, to jsou undermods, to znamená free to play. Takový to, co je v demíčku prostě dostupný. Na to se podíváme taky do budoucna a potom je tady settings, exit, jo, kredity a podobně. Já vám ukážu teďko zatím v tomhletom prvním videu takový ten úplný začátek, což znamená, co to je, jak se to chová a předně vás si upozornit, že jsme ve skupině vědců, takže vědci nám do toho budou kecat, budou nám tam k tomu radit a mít nějaký povídání v podstatě od začátku až do konce té hry. Jo, takže dáme se do toho, dáme tu kampaň. Nový formikárium, což znamená nová mise, Mionail.cz, to jsem já. Barvy jsou tady 4, red, blue, green a yellow. Já tady tu pojedu za červenou, protože to je takový asi nejvíc realistický, nejvíce mi to k tomu hodí a v podstatě i nejlíp je to vidět na všech mapách. Tak a dáme start a můžeme počítat rovnou s tím, že nám tady budou povídat. Tak. Královna, dělnice. Ah, I see the queen has taken well to her new home. It's fascinating. She has already started to spawn. Incredible, really, that we found such a healthy specimen. How long until we can expect to see interspecies polymorphism? We should be patient and allow the colony to grow first. I've placed food nearby. Then we will introduce the Formica fusca and observe their reaction. Excellent. Keep me updated on their progress. Tak, tohle bylo takový prvotní představení, vidíte, vědci jsou z toho nadšení, mají, podařilo se jim chytit formiku fusku, což je druh mravence, normálně volně žijící. Come on now, my little ants, you need space to grow. Dig, dig, dig. A dig, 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 jasně, kopeme. Má to Hexa editor, což, nebo pracuje to v Hexe. Beginning to expand their territory. Excellent news. Rozšiřuje se to pomocí hexu, což znamená šesti stěn. Jo, jak jste si určitě všimli, semral jsem nějaký jídlo, což jsou tady teďko v tuhle chvíli nějaký bobule, a vylíhly se mi další dělnice. Každá ta dělnice, nebo každý ten mravenec potřebuje takhle tu svoji líheň. Jo, což znamená tady ten malinký čtvereček. Můžu jich mít aktuálně 100, mám jich 7. Úkolem je prostě ochránit královnu a rozvíjet tu kolonii až do extrému, aby jsme byli opravdu nepřekonatelní, nezabitelní. Jo? Dělnice se tady pohybujou samostatně, jak se jim zlíbí. Ve většině případů vlastně chodí a sbírají nějaký to jídlo, které nosejí k té královně. Momentálně jich můžu mít 70, mám tam sklad na 70 jídla. Můžu postavit ještě 38 hexíků. Volný skladovací plochy, kde můžu něco postavit nebo udělat nějaký tunílek. Pak je tady Royal Jelly, což znamená na výzkumy, upgrady a podobně. Stav mravenců, což znamená dělnice a válečníci. Válečníky nemám zatím žádný soldiery a hele, mám maximální počet jídla, což znamená 70 ze 70. Takže by bylo dobré postavit něco, kam by to jídlo mohli dál ukládat. Z těch 7 dělnic, já bych to asi viděl tak, že... Nejdřív se podíváme na to, co je tohle vůbec zač všechno, co tady máme, takže tady je ten Tehtrý, tady je ten Royal Jelly, který slouží jako náhrada za ty upgrady, na ty se podíváme někdy v dalším pohledu, v dalším díle. Pak je tady level, což znamená, že teď jsme úplně na tom začátku, malá kolonie, tady jsou 1, 1, 1, 2, což znamená challenge, jakoby aby jsme získali nový prostory, jakoby právě tyhle ty
nový osazenstvo, místo, kam co můžeme postavit jako teritorii, ty Royal Jelly, jídlo a potom postavit z toho ty mravence. A pak je tady Formicarium Challenge, což bude velice zajímavý, protože ty vědci budou s tím Formicariem taky experimentovat. Jo, ale na to se podíváme v budoucnu, nebudu předbíhat, protože je to opravdu sranda. Teďko momentálně uděláme něco tady s tím. Mapa, jak jsem říkal, tady je nějaká šipka, to je tohle, to znamená, že nám to otevře cestu ven tady z té naší ohraničení mapky, protože tady kopat nemůžeme, ale tohle z toho rozkopat můžeme, takže to klidně nám rovnou rozkopat, on tam přiběhne mravenec, vyhrabe ten zábal a otevře nám to další cestu, kde můžeme se rozvíjet. Otázkou je kde, co to vzniklo? Vznikla nám tady arena. Jo, taková krásná arena, hele, tady nějaká hadička, kamínky, což je jakoby jenom dekorace, kytičky. Vypadá to docela hezky, mě osmě se strašně líbí, tady je vles do té naší, do toho našeho hnízda, do té naší podzemní nory. A k tomuhle z tomu se dostaneme. Tady budou právě probíhat ty velký challenge, což je to Formicarium Challenge 1, Formicarium Challenge 2. A odsud nám budou vylizat mravenci. Prostřední panel. Prostřední část tady je vlastně. Určujete, jak se ty mravenci budou chovat, co budou dělat. Jo, a rozstřezovat je do skupin. Takže, bez umístění, bez čísla, the nest group. Jo, takže se budou držet kolem hnízda, starat se o to, o tu královnu, spravovat to tam, opravovat, kopat a samozřejmě potom i sbírat jídlo a podobně. Jednička, dvojka až pětka, tam si můžete vlastně nějakou tu skupinku tak přeřadit a zadat jim nějaký příkaz. Třeba jako teďko, pojďte sem. Nejdou tam okamžitě, protože oni, mravenci, se dorozumívají pomocí pachových signálů. A jak vidíte, vylejzají ze všech třech, záleží, odkud se jim chce. Jo? Takže než oni přijmou ten signál, tak třeba můžou se tady dva, jedna chvilku zdržet, než se jakoby přeorientujou. Mám jich sedm, jak to, že jich je tady jenom šest? No, protože ta sedma, ta si šla někam nakoupit. Asi ne, vlezla dovnitř. Vlezla dovnitř, vlezla ke královně, když běží pro nějaký jasné rozkazy. Šup. A postupem času oni tady běhají. Tohle z toho. Place, to znamená, kam je pošleme. Zrušit. Takže se zruší ten bod a jakoby přejdou zpátky do tady toho bezúderbovýho, což znamená, že půjdou na královnu. Zpátky do hnízda. Jídlo. Přednostně sbírat. Nebo přednostně útočit. To když máte takhle zelený, tak mravenec, když tam někoho potká, zakousne ho, tak to rovnou sebere, pokud na nikdo neútočí, a odnese to do hnízda. Těch prvních 70 kusů jídla, co my můžeme skladovat, se schovává tady u královny. Na zbytek jsou tady potom budovy. Jo, to je právě tady food storage, tady to pět jídla. Když ale tam je nějaký boj, mravenec to pustí, nechá to bejt a bojujeme se boji. Tak, teď se podíváme, co všechno tady můžeme stavět, protože stavba je stejně jako u každý takovýhle strategický hry docela důležitá, musíte to rozvrhnout, rozplánovat, hlavně když máte tady limitovaný počet těch volných políček na stavbu. Takže, co tady máme? Food storage. Sklad jídla. Zrychlovací cestičky a upgrade tools, což znamená, že ty budovy jdou potom i vylepšovat. Říkám tomu budovy, protože je to budova. Něco se tam buduje, jo? Potom, mravenci, teďkonc momentálně můžu dělat jenom tady ty dělnice, jo? Postavit tu budovu neboli tu líheň vás bude stát 20 jídla, a vylíhnutí toho mravence 2. Takže, když tady udělám takhle malinkou nějakou komůrku, ať se na to můžeme podívat, tak mravenci se tam okamžitě vrhnou, dělnice, samozřejmě válečníci potom to nedělají, takže
Dělnice okamžitě tam neběhnou, prokopou to. Pokud někdo znáte, připomíná to docela hodně Dungeon Keeper starý dobrý dvojku, s tím, že tam nejde teda zatím ještě přesunout se do prohledu první osoby z pohledu toho Melence, což by bylo docela zajímavý. A šup, uděláme tady jídlo. Uděláme tady dělnici. Teď počítám s tím, že nám zase k tomu něco řeknou. The queen has begun to lay new eggs. Perfect. We will soon have a thriving colony. Jo. Takže, právě nás informovali o tom, že máme tady novou dělnici, nebo že se rozrůstáme. Jak jste si všimli určitě, když jich tady udělám, no neudělám, nemám jídlo, když tady udělám takhle novou líheň, tak přiběhnou dělnice, donesou tam vajíčko, které roste, stálo mě to 20 jídla. A to vajíčko, když takhle vyroste do té finální fáze, do té finální kukly, tak se potom okamžitě vylíhne ta dělnice nebo ten daný druh ravence. Jo? Stojí to 2 jídla, dělá se to automaticky. Takže, já teď tady mám momentálně 4 dělnice, není to rozdělený tak, že máte vlastně 7 a 4, takže 11, což je tady, ale můžete to vzít klidně a rozdělit si to takhle. Tady se to dělí totiž po komůrkách. Jo, v každý té komnatě, v každé té komůrce je samostatná líheň, což znamená samostatná jakoby jednotka. Ty můžete vzít takhle slučovat právě do těch jednotlivých skupinek, abys to dal ovládat, anebo je rozdělit na obě dvě. Teďkonc, když je pošlu na to jídlo, tak mi sem naběhnou. 2, 3. No tak 4. A jelikož jsem si zaškrtl, že tady mají jenom behy, nebo že mají bojovat, a nemají sbírat to jídlo, tak tady jenom stojí a koukaj, choděj, šmuchaj. Ale jim to odškrtnu, protože to jídlo vážně potřebuju, takže oni to začnou nosit k té královně a zvedají mi tak zásoby. A jelikož už se to tady blíží k tomu, že tady bude hodně těch zásob, do budoucna s tím určitě počítáme, tak aby jsme toho měli dostatek, tak si tady vybudu nějaký sklad zásob. Šup, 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 hezky kolem toho. 131 jedno to, jedno to políčko, nebo jedna ta, ten hexíček vám udělá 10 jídla. Jo, sklad nebo zásobu na 10 jídla. Teď když se podíváme na ty upgradey. Je tu 6-6, 5-6, 6-6, jo, a tady jsou 3-6. Proč to tak je? Protože tady počtuje síla. Takže čím víc těch daných budov, nebo těch daných líhní skladů je propojených, tak tím víc to můžete vylepšit. Jo, 1, 2, 3, 4, 5, protože na to stojí. To vylepšení stojí stejný počet jídla, jako kdybyste to měli stavět znova. Takže aktuálně tady mám 350, uvidíme, co na to udělá na třetím levelu, to je maximum, takže 350. 410, to vám dá 60 jídla navíc, ten třetí. 60 kusů jídla, které můžete skladovat do budoucna. To se hodí hlavně potom při nějakých bojích. Jinak tady o tomhle jsem ještě nezmínil, protože tady vám samozřejmě blikají nějaký tipy, návody, rady, což si můžete klidně přečíst. Určitě doporučuji to přečíst, zjistit, aspoň takhle do začátku. Dá se to docela snadno pochopit, když tak přítel Google vždy rád pomůže. Já to samozřejmě už nečtu, protože už to znám z paměti, ale nechám to tady. Tak, a to by bylo takhle úplný základ. Takže ovládání mravenců víme, vylepšování víme, jak stavět, kolik čeho můžeme stavět, z čeho se staví, já si tady udělám ještě nějaký ty dělnice. Samozřejmě ta je jediný druh, který teď můžu postavit a rovnou třeba i vylepším. Jo, takhle, ještě to nejde. No, ještě to nejde, takže ještě to má jednu záludnost. Není to jenom na tomhle, ale potom i na tom, jakou tam máte zkušenost. Tak, level selection a tímto bych tady ten úvod ukončil a nebo ještě ne. Ještě ne, ještě se podíváme na jednu věc, ať se potom v příštím díle můžeme rovnou vrhnout na to, co nás tady všechno zajímá. A to je ta kampaň, to je ten postup, to jsou ty boje, takže
Jenom jak to tam vypadá, jak se do toho dostáváme. Takže New Home, má to tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, asi 12 jich tady bude. Zatím takhle předpokládám, jestli přibude další toolbar, nevím. Další lištička, kterou budeme naplňovat, to nevím. Jsou tady fotky, na kterou kdyby když ukážete, tak vám to ukáže takový krátký video, o čem to všechno bude. Takže první bude New Home, což znamená asi nový domov, sbírání jídla a prvotní rozrůst. Potom je tady nějaký Subnautics, nějaký druhý díl. Subjugation. Takže tam se podíváme potom. Tak, New Home, vybereme, rozklikneme a zjistíme, o čem to tady všechno je. Takže, Formica Fusca, kolony, takže budeme hrát za Formiku Fusku, budeme se rozvíjet tady s tím druhém, Choose your difficulty. Zvolit si obtížnost, protože bez toho vám to bez toho vás to nepustí, logicky. Takže, easy, medium, hard. Jo, tady s každým tím zvoleným, s tou zvolenou obtížností dostáváte nějakou jinou odměnu. Jo, hrál jsem to několikrát, takže vím, že se dá potom začít na easy a postupně se propracovat až na hard nebo něco podobného. Je to na vás. Jo, já si to dám na medium, protože to je takovej startovní začátek dobrý. Je to přiměřeně těžký, takhle aspoň pro ty začátky, a až si to člověk osahá, klidně si to může dát i na tu nejtěžší. Není s tím vůbec žádný problém. V budoucnu to určitě udělám. Jo, udělám video na nějaký to hard, insane a podobně. Výhodou je, že pokaždý, když vy dokončíte takhle nějakou tu mapu, tak se vám odevře ten challenge mod, což znamená, že budete moct a udělat nějakou výzvu, jakoby zvýšit si tu obtížnost, zvýšit si tam potom i ty bonusy, i ty odměny, a k tomu se dostaneme, až tohle to celý projdeme. Jo? Takže nikdy s tím, nebo ne nikdy, dlouhodobě s tím jako mi neplánuju skončit. Já se teda prozatím loučím, teďko je to asi všechno a uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím čau a někdy příště.